Zdravíme všetky hamburgerové deti, sme tu znova. Dnes zase z Bojníc, ako sme slúbili, ostal aj hosť. A slúbili sme, že sa prezlečeme, ale neprezlekli sme sa. Ale do srandy. Poďme na vážnu tému, táto bude trošku náročnejšia. Bude to zase o vzdelávaní, ale nelakajte sa. Toto bude trošku špecifické, bude to vzdelávanie ekonomie a... Ako sa vyučuje ekonomia, lebo Marek učí ekonomiu. To dúfam, že si viete. A učí ju... Výborne, my sme teraz počuli 3 prednášky a mne sa extrémne páčili. A keď som videl tie svoje prednášky, tak som si spomenul, ako nie dobre prednášky, aby som to povedal tak nejak kulantne, sme mali my na pozornosť vysokej škole. Keď človek prvýkrát stretol s ekonomiou, tak to v zásade bolo tým štýlom, že tak prišiel nejaký učiteľ a začal rozprávať o dopite, ponuke, začal kresliť grafy. Hada na palici, kríže. A... v tom lepšom prípade nejak vysvetlil, že teda ako sme sa k tomu dopytu dopracovali, že teda je to odvodené od nejakej klesajúcej hraničnej užitočnosti a neviem čo. Ale vždy sme sa učili akože ten výsledok, že k čomu tí veci sa dopracovali, čo je ten konsenzus. To sme sa naučili a nikto nejak nevysvetlil, že prečo sa to učíme, že aký problém riešili tí ľudia, ktorí toto vymysleli, že čo sa snažili ukázať, dokázať. A čo si mysleli tých predchodcovia, keď s týmto prišli? Že o čo lepšie boli tieto modely v tom probléme, ktoré riešili? Že toto je podľa mňa taký oveľa lepší spôsob a pripomenul mi to, čo ty v zásade robíš na tých tvojich hodinách. Tak aký je ten tvoj prístup a či ti toto dáva zmysel? Že keby pristúpal k tomu s tým, že aký problém riešime a ukázovať to riešenie? To mi dáva smysl. Neviem, do jaký míry to teda robím ja, ale někdy to tak opravdu dělám a abych řekl, jak já to vnímám, tak já jsem asi studoval podobnou ekonomii jako ty, nebo jako ostatní, která spočívala v tom, že jsem otevřel tu knihu a bylo tam spoustu věcí, které mi nedávalo smysl. Různý předpoklady o racionalitě a transitivních preferencích. Řekl jsem si, proč by někdo tohleto si měl myslet o lidech, že se takhle chovají. A tam, myslím, je důležitý se podívat na tu historii, co si mysleli lidi před těma 100 lety, jak uvažovali o těch jednajících jedincích a proč vlastně tu teorii změnili tak, jak dneska vypadá. To znamená, když otevřem tu učebnici, tak nám to nedává smysl, ale ono nám to možná začne dávat smysl, když se podíváme na ten vývoj té teorie a zjistíme, jaký problémy byly v těch předchozích verzích. No, zkusme být konkrétně, že teda dopyt ponuka, to nějak se snaží vysvětlit cenu, nějakou rovnovážnou cenu. Ano. A proč byl toto velký objav, že co si mysleli ty předtím? A ako to toto vyriešilo? Tak konkrétně s tou cenou, tam je že ten standardní příběh klasické ekonomie, která se snažila cenu vysvětlit skrze náklady. Čili tam šlo o to, že ty klasičtí ekonomové se dívali na ty dlouhodobé charakteristiky té ekonomiky. Čili oni chápali, že ta cena se může odlišovat od těch nákladů, ale to je moc nezajímalo. Je zajímalo to, co dneska v učebnicích máme, taková ta křivka dlouhodobý nabídky, která je horizontální, která je vodorovná na úrovni nákladů průměrných. Tak to byl ten jejich svět, ve kterém žili. Takže ta ekonomie se potom vyvíjela v tom směru, že se snažila vysvětlit i ty odchylky od té dlouhodobé rovnováhy a jestli můžeme mít teorii toho krátkodobého chování těch cen, kde potom se dají použít ty křivky poptávky a nabídky, které používáme a že prostě ty nákladové funkce můžou vypadat jinak a tak dále. Jo. A že pro statky, které můžeme produkovat, jednoduše to vypadá jinak, než pro statky, které mají jako fixní zásobu, třeba obrazy od Picassa. Takže ta ekonomie se vyvíjela tím směrem a vyvinula si nástroje, především díky Marshallovi, který tohleto zkoumal, který dokázali zkoumat dlouhý období, krátký období a tak dále. Tomu ten paradox diamantu a vody, nie? Že ano. Vlastně toto nedokázala vysvětlit ta klasická nějaká teorie cien ano. A musela prísť ta marginální revolucia, která se na to pozrela na hraně. Ano. No ale ako teda postupuješ ty oproti tým klasickým učebnicím? Já mám, jsem si vypracoval takový dva styly. Jeden je, když učím teorii, což se neděje moc často, tak tam
tam dělám to, co říkal Robo, že se snažím ukázat, takhle ta teorie vypadala na začátku, když třeba učím právě teorii racionálního jednání, tak začnu od mezních užitků a klesajícího mezního užitku a ukazuju, jak tady ta teorie se transformovala v tu moderní teorii, která prakticky nepotřebuje používat vůbec užitek. Jo, prostě problém byl, že nikdo nevěděl, co ten užitek je, tak začali zkoumat, jak to samý vysvětlit bez toho, aniž by museli použít užitkovou funkci a jak ty předpoklady zjednodušit, abychom dostali ty samý predikce. Takže se snažím ukázat, že byla nějaká teorie, která měla tyhle ty problémy vyřešila ta novější teorie, která měla zase jiný problémy a takhle to postupovalo dál a jak jsme se dopracovali k té moderní teorie, která samozřejmě má nějaký problémy, jo. Například to, že když se podíváte na teorii preferencí, kterou máme v učebnicích a snažíte se to testovat v laboratoři, tak zjistíte, že se tak ty lidi nechovají často, že dělají systematické chyby, nebo systematicky se odchylují od té teorie, takže zase ta modernější teorie se snaží na tom stavět. Ty si tu mal aj na tomto našom evente prezentácie o ekonomie. A tie prezentácie vychádzali z, povedme, že mainstreamovej neoklasickej ekonomie, že tie klasické predpoklady, ako si ich spomínal, a ako dokáže pekne vysvetľovať chovanie ľudí a chovanie v rámci ekonomiky. Ale ty poznáš dobre aj rakúskú ekonomiu. Myslím, že ty si prekladal knihu Rakúska ekonomie od Desanta. A oni sa tam akoby vymedzujú voči tomuto prístupu, hej? Že tí Rakúšania hovoria o tom, že tie preferencie asi nie sú nejaké fixné, ale musí to byť nejaký ten otvorený svet a je tam nejaká extrémna neistota alebo ako to, radikálna neistota a že akoby kritizujú tú neoklasiku a akoby dáva zmysel tá kritika, ale na druhú stranu dáva zmysel aj tá neoklasika, ktorá dokáže všeličo akoby pekne popisovať. Hej? A potom môžeme robiť presne tie zaujímavé príklady, ktoré si ty spomínal vo svojich prezentáciách. Takže ako ty akoby túto schizofréniu vo sebe riešiš, že asi aj tú rakúskú teóriu bereš, že asi niečo má pravdu v tej kritike, a na druhú stranu ukazuješ tú užitočnosť tej neoklasickej teórie, že ako toto riešiš v sebe, lebo ja ten, v sebe to tiež pociťujem tento problém, a že ako to riešiš? Ja to řeším tak, že ja si myslím, že to, co dělá rakouská ekonomie stejně jako ta neoklasická, tak to ta neoklasická dělá líp, ale to, co dělá ta rakouská ekonomie jinýho než ta neoklasická, tak to dělá samozřejmě líp ta rakouská, takže ta rakouská teorie dobře mluví o té radikální nejistotě, o podnikání a o tržních procesech, když to ta standardní ekonomie mluví líp o té teorii poptávky a o těch tradičních problémech, jako komparativní statiky, co se stane, když se změní cena něčeho a dokáže to dobře analyzovat na datech. Takže je to taková dělba práce mezi těma dvěma teoriema. A já sám jsem napsal článek, kde jsem se snažil přesvědčit Rakušané, aby víc používali tu matematiku. Naštěstí nejsem sám, nebo naštěstí, to je otázka. Nejsem sám, kdo se snaží víc tu teorii matematizovat. A ten důvod je ten, že ta matematika nám pomáhá chápat, jak pomáhá nám jako líp definovat ty koncepty a odstranit vnitřní nekonzistence. To znamená, pokud já si myslím A a B, tak když to přeložím do toho matematického jazyka, tak líp pochopím, jestli A a B je služitelný. Jo, takže můžu se vyvarovat těchto logických nekonzistencí, které jsou důležité i pro ty Rakušany. No ale je možné to nějak schůzovat potom aj na úrovni policies, jakože na úrovni politiky? Lebo mně to častokrát přijde, jakože ta mainstreamová teorie přijde k nějakému závěru, který si vyžaduje technokratický zásah do toho systému. Když taková většina výstupů rakouskej je, že ten spontánní poriadok alebo ta soutěž mezi tými řešeními je lepší. Dá se tam jakože byť politikom a byť zároveň Rakúšanom a zároveň veriť mainstreamu? Mainstreamákom. No, já myslím, že tam je problém v tom, že ta mainstreamová ekonomie klade velký důraz na data a na to, co ukazují ty empirické analýzy. Problém z hlediska rakouské ekonomie je ten, že spousta věcí měřit nelze a že spousta věcí v těch empirických článcích chybí, který nejsou vzaty v úvahu. Ale to je velice těžká pozice pro ty rakouské ekonomie, který říkají, my nesouhlasíme s vašimi výsledky, ale my nemáme lepší jako empirické analýzy, protože my je nedokážeme udělat, protože nedokážeme dobře změřit některé ty efekty, které považujeme za důležitý. Jo. Typicky,
To může být například, když se zdá, že vláda v některých situacích může jako zlepšit fungování toho trhu, tak rakouský ekonom bude skeptičtější vůči té vládě, protože si myslí, že když třeba vláda uzurpuje víc moci, že to může mít dlouhodobý negativní dopady na fungování té ekonomiky, že se to dá třeba zneužít v různých jiných oblastech. Když dáte, já nevím, moc vládě shromažďovat data v nějaké oblasti, tak ona je může zneužít někde jinde. Ale hrozně špatně se měří tohleto riziko, který může nemusí nastat. A my vlastně nemáme dobrý argumenty, který bychom mohli použít, protože nemáme číslo. A v té politice my potřebujeme mít to číslo právě. Ano, ale tak v podstatě Rakušania vychádzají a priori a z nějakých induktivních a deduktivních metod. No ale ty se snažíš jakože aj prakticky aplikovat matematiku na rakouské teorie? Ano. A darí se ti to? To je otázka pro mé čtenáře. ale snažil jsem se, vlastně já jsem pocitoval ten problém, co jste tady zmiňovali, že jsem jinak studoval tu rakouskou ekonomii a tu mainstreamovou a snažil jsem se dopátrat toho, proč se liší. Takže jsem se snažil to přeložit do jednotného jazyka, což byla pro mě ta matematika, abych pochopil, kde je ten rozdíl, jestli opravdu ty rozdíly jsou věcní, nebo jestli to rozdíly jenom stupně, že třeba asi, já nevím, Rakušani myslí, že tohle je o trochu důležitější než něco jiného. A nebo jestli to jsou opravdu fundamentální rozdíly, že ty dvě teorie jsou neslučitelné. A zdá se mi, že spousta těch věcí slučitelných je, že existuje nějaký velký průnik mezi tou rakouskou a mainstreamovou ekonomií, ale jak říkám, jsou tam oblasti, které jsou mimo to mainstreamové poznání a Rakušani o nich mluví, neumějí dobře změřit, nedají se dobře formalizovat, ale jsou pořád důležitý a měly by se brát v úvahu i při té politice. Nadýchuješ se? Nadýchujem sa, rozmýšľam. Ja sa to pozerám tak, že ten hlavný rozdiel medzi povedzme, že mainstreamom a Rakúšanmi je, že keby ten mainstream nedokáže pochytiť a pochopiť všetky výhody trhu. Oni sa na to proste pozerajú s tým štýlom, že tak máme tu ceny, ktoré plnia nejakú funkciu a povedzme nechápu tú úlohu vedomosti, ako o nich hovoril Hayek, tak podceňujú dôležitosť súkromného vlastníctva a toto akéby nehrá takú dôležitú rolu v ich analýzach, že proste súkromné vlastníctvo. Ale potom prišla nejaká inštitucionálna ekonomia, nejakí ďalší ekonomovia, ktorí začali študovať aj tieto inštitúcie a súkromné vlastníctvo a dôležitosť, ja neviem, firiem a rôznych typov kontraktov. Tak oni akéby začali práve akéby do tej rakúskej školy tak trošku akože jej konkurovať. A možno, že niektoré tie jej závery aj formalizovať a prichádza s nejakými tvrdeniami, ktoré sú bližšie k Rakúšanom než ten mainstream. Souhlasím s tým. Myslím si, že to tá mainstreamová teória do istý miery chápe. Takže Hayekův článek The Use of Knowledge of Society je jeden z nejcitovanejších článků, ktorý všichni jako uznávají, že je to opravdu dôležitý článek. Otázka je, do jaký miery ho teda chápou. Já myslím, že jo. Ale asi v každém tom přístupu existují nějaké zkreslení, že když studuju rakouskou teorii, tak mám jako jsem citlivější na otázky těch vládních zásahů, tržních procesů a tak dále, který ten mainstream taky chápe, ale asi jim přikládá menší důležitost. Jo? Že třeba když studujeme mainstreamovou ekonomii, základní ekonomii, tak se učíme třeba o tržních selháních, ale málo učebnic obsahuje vládní selhání. Řada z nich tam má odstavec, že mohou selhávat i vlády, jo, ale jo, prostě samozřejmě ví se v mainstreamu, že vlády mohou selhávat, že se má porovnávat výsledek s vládou, když vláda zasáhne. Nedokonalý si svět s vládou, nedokonalý svět ten tržní, ale asi tam existuje nějaký zkreslení, kdy se tiše předpokládá, že ta vláda může fungovat relativně dobře a trhy mohou selhávat, takže vláda automaticky může ty trhy napravovat, tak spíš to není, že by to teda nevěděla, ale že to můžou překládat menší váhu právě kvůli tomu, že tradičně ta teorie jako se tomu tak moc nevěnovala. A kde vidíš nějaký akademický nevyužitý alebo nerealizovaný zisk, že čo sa oplatí študovať, kde je teraz taká, keby, čo je taká horúca téma a kde by nemenú, že naši posluchači, ktorí rozmýšľajú o tom, že budú študovať ekonomiu, pôjdu na PhD, že čo je teraz také zaujímavé, že kedysi to bola tá behaviorálna ekonomia a experimenty, to bolo také hot ešte pred 5-10 rokmi.
že čo je teraz také super populárne, dôležité a zároveň je tam ešte furt nejaká akademická výzva. Tak kdybych to věděl, tak to dělám, ale moje vždycky jsou nějaký modní trendy, které jsou třeba spojené s novýma technikama, takže v poslední době se hodně dělali empirický výzkum, větší využití dat, kterých je teď všude spousta, takže takovej, nevím, jestli to pořád ještě je to jako je to takovej ten modní trend, na který se vyplatí naskočit, ale big data, to je něco, co se hodně dělá a často to jsou nový jako komputační nebo matematické techniky, které se používají, které se často přebírají z jiných disciplín. Ale to, co se mi zdá jako věcně, že by stálo za to zkoumat a co souvisí s tou rakouskou teorií, je právě ta teorie podnikatele a ta teorie té radikální nejistoty a jak líp zakomponovat do těch modelů právě ten reálný svět, který je obtížně predikovatelný, a tu kreativitu lidskou do toho zabudovat, o který toho pořád víme málo. Takže to je něco, co by se stálo za to zkoumat. No, ale my se tu bavíme jakože do také high akademické úrovni, že neoklasici toto a Rakušania tamto, ale v reálnom životě ekonomia trošku, alebo ta ekonomická veda didakticky trochu zlyháva v tom, že například by som dovolil si tvrdiť, že drevá väčšina populácie proste pracuje s nákladovou teóriou hodnoty. Hej, to vidíme aj teraz, akože supermarket, však elektrina išla o 10%, tak prečo zdražili o 20%, že? Že ako keby tej vede sa tak ťažko pádne, ak vôbec darí odovzdávať tie zistenia, tú vedomosť, ako keby tým masám. Hej, čo oproti, ako, ja neviem, nejakej biológii alebo niečomu, je to anekdotické, ale mám pocit, že tí ľudia viac akceptujú, akože Zem obieha okolo Slnka, máme tu nejaké planety, alebo ja neviem, že proste mucha toto a pečen tamto. Kdežto tá ekonomia, ako keby to boli dva svety, jeden akademický a potom ten ľudový, ktorý je ako keby úplne nepoboskaný. Tak ekonomické vysvetlenie toho by mohlo byť, že lidi mohou mít mylné přesvědčení, pokud to nemá jako významné náklady pro ně. Takže jsou věci, třeba ohledně ekonomických politik, který lidi můžou mít lidé o nich mylné názory, protože to může mít malý dopad na to jejich chování. A že často budou věřit věcem, které jim budou prospívat, což třeba u těch přírodních věd není. To znamená, já vím, že mě prospěje jako nižší cena benzínu, takže budu se snažit, aby byla nižší, ale úplně mě nezajímají dopady na zbytek té ekonomiky, protože to na mě nemusí potom zpětně dopadnout negativně, může to dopadnout na ostatní lidi, takže já vlastně nemusím mít důvod si to myslet správně a můžu následovat ten svůj vlastní zájem i v těch svých přesvědčeních. A toto podle mě jakože táto teória dáva zmysel, akože, že sú nejaké náklady iracionality a v rôznych situáciách sú rôzne náklady. Ale podľa mňa toto je naozaj ten problém, aj keď toto neplatí. Že povedzme, ľudia veria tomu, že ja neviem, že existuje nejaká biologická evolúcia a že Darwin má pravdu. Je? A tuto by akože si mohli dovoliť mať iracionálny názor, lebo to nemá žiadne nejaké dopady. Ale ľudia tam veria tým odborníkom, je? Že sú proste nejakí biológovia a oni to študujú, tak my sa to učíme na škole, tak tomu veríme. Uh-huh. Ale tá ekonomia, tam tiež sú akože odborníci, ktorí akože niečo tvrdia. Uh-huh. A tam sú ľudia keby nejak tak sami robia názory, ktoré neodpovedajú tým odborníkom. A tiež akože nemajú nejaké priame dopady na ich blahobyt, keď verím tomu, že budeme sa mať lepšie, keď zavedieme nejakú protekcionistickú politiku, tak to nemá nejaký priamy dopad na mňa, lebo tiež je to akýba jeden môj názor, ten neovplyvní tú politiku. A tam tým odborníkom neverím. Že akýby v obidvoch týchto prípadoch je tie náklady iracionality sú nízke, ale v tom jednom prípade veria odborníkom a v druhom neveria. Že akýby ľudia majú nejaké akýby vrodené názory na ekonomiku a že tí ekonomia musia im to vtlkať do hlavy a vysvetľovať, že je to presne naopak. A k tomu tu tiež máme podcast, vlastne, že neviem, máme kúšet tomu. Kmeňový marxizmus alebo niečo podobné, že je to vlastne kultúrne dané. No, ale je možný, že jeden ten aspekt, proč lidi věří nebo proč veřejně se vyjadřují nějakým způsobem, je to, že můžou jako vyjadřovat svoji třeba politickou příslušnost nebo identitu, což se asi líp dělá ve vztahu k těm ekonomickým politikám, než tý teorie evoluce. To znamená, jako já to, že řekněme, podporuji protekcionismus, tak tím vyjadřuju to, že podporuji určitý politický směr a nemusí to být nutně, jako že bych tomu věřil, nebo nemusím o tom přemýšlet, ale spíš je to vyjádření mý politický preference nebo identity.
spíš než opravdu jako moje přesvědčení o politice. To dává smysl. A podle mě se něco podobné stalo i s covidem, že tam se to spojilo s politikou a odrazu lidé mali názor na covid podle toho, aké mali nějaké, či mali rádi Američanov alebo Rusov. Ano, přesně tak. Akurát to mám teda pocit, že je to trošku taká jednostranná hra. Free marketerových voličov je v celku dosť málo. Akože niektorí sa na to tak trošku hrajú, ale že v prípade COVID alebo manželstva homosexuálov alebo podobne. Akože sú tam nejaké také podobne veľké skupiny, kdežto ako v tej ekonomii my sme trošku také exoti. No. Sme. Neznám odpoveď. To bolo asi konštatovanie. Ale možno, že keby bola jedna vec, ktorú keby si dokázal odozdať širokým masám z ekonomie, že čo by to bolo, ako, aby čo pochopili v rámci toho ekonomického poznania, že čo by zlepšilo našu spoločnosť. Odkiaľ by to mohlo potom zasiať nejaké semienko a odtiaľ by vyrástlo celé pochopenie ekonomie. Tak ja neviem, jestli to není moc zřejmý, ale ja vždycky říkám, že je to myšlenka, jak tomu říkáme, trade-offu, že je něco za něco. Prostě, aby si lidi uvědomovali, že když něco získám, tak typicky něco musím pro to obětovat, což třeba, což je vidět jako u většiny politik, takže když chci typicky na něco dát peníze, tak je musím někde vzít, tak aby si lidi uvědomili, že není ten oběd zdarma. To mi přijde, že je taková univerzální ekonomická poučka, která se pořád opakuje, ale pořád není jako internalizovaná tou veřejností a že by se měla pořád a pořád opakovat, aby si lidi uvědomovali. Takže vlastně stačí stále čítat to Bastiata, čo je vidět, čo nie je vidět. Tak. A nejlíp teda čítat pořád novější a novější práce, které ten samý princip ukazují v novém světle, na nových příkladech, které jsou relevantní pro moderní společnost. Takže čítat Ines.sk. Ano, přesně. A poslouchat tento podcast. Alebo čo skoro tvoju novou knihu, která už bude za pár měsíců? To je otázka. Pracuju na ní, doufám, že příští rok vyjde. Dobre, tak jsme uvalili taký záväzok, že už čo skoro, že budúci rok, takže, ale ty už máš nejaké knihy, ne? Akože, nemám. Nemáš? Tak, preložil som. O to dôležitejšie. Áno, áno, je to tak. Petre máš a knižka bude. Tak potom, keď bude knižka, tak určite si ťa zavoláme, či už virtuálne, alebo fyzicky a porozprávame sa. Dobre, super. Ďakujeme, Marek, že si bol na tomto podujatí, že si bol tu, ale aj s nami. Na vršku, aj keď nie, vlastne my sme na takom vršku, aj keď nie je to ten náš navršok. Vedľa cesty, ako počujete. Ale je to bojnianský navršok. A v zatáčke taký. V zatáčke, áno, ten náš nie je v zatáčke. A ďakujeme teda, uvidíme sa čoskoro. Snáď niekde. Moc ďakujem za pozvání a budu sa tešiť.